příprava histologického preparátu a následně jak probíhá imunohistochemické barvení. Co se týče přípravy toho histologického preparátu, tak je důležité ho odvodnit, následně tu tkáň zalít do parafínu a pomocí mikrotomu připravit asi 5 mikrometrů tlusté spuštěnké řezy. Takhle vlastně začíná se tím, že vzorek tkáně si dáme do takovéhoto bločku, který se následně z tkání ponoří do formalínu, čímž dojde k zafixování té tkáně. To trvá 24 hodin. 24 hodin se ta tkáň nechává ve formalínu. Následně se vzorek opláchne a tou zastupnou alkoholovou řadou se odvodní. V každé koncentraci toho etanolu je vzorek přibližně hodinu, u některých těch koncentrací u 80. Alkoholová řada končí 100% etanolem. 100% etanol si ale musíme připravit. Když používáme 99,9% čistotu, to nestačí. Je potřeba zbavit ten etanol i té 1/10 vody. To se dělá právě pomocí té modré skalice, kdy se ten čistý 99,9% etanol vaří s modrou skalicí, čímž dojde k odvodnění toho etanolu. A potom přefiltrujeme, zase tady do tohoto etanolu ponoříme ten náš vzorek v té kazetce. Poté zase po nějaké hodinové čekací době vzorek přesuneme do xylolu, xylenu a spousta dalších variant, do xylenu, kdy ho třikrát vyměníme tu xylenovou lázeň. Takže na 20 minut ponoříme vzorek do xylenu, vydáme, dáme do druhého xylenu, do třetího xylenu. Následně tento vzorek necháme trošinku okapat od toho xylenu a dáme do parafínu, aby vlastně se došlo k výměně toho xylenu ve té tkání za parafín. To vlastně i celé to odvodnění, aby se ten parafín dostal do každého prostoru v té tkání. Takže normálně jednoduše si parafín dáme do nějaké nádoby, dáme si ho do termostatu a tu tkáň do toho parafínu ponoříme. Když vydáme vzorek z toho parafínu, kdy se zase lázeň opakuje 2x až 3x, tak to vypadá takhle nějak. Třeba tohle krásná žíželka. Ale máme jich všude, no dobře, máme jich všude. Takhle nějak potom vypadá ten předpřipravený preparát. To je žížel. Vypadá to trošku nehezky. Je to stvrdlé, protože je to nasáklé, kompletně nasáklé tím parafínem. Tyto vzorky, takhle připravené kusy tkáně, se následně uloží do nějaké takovéto kazetky, kdy se tam pod úhlem, pod kterým následně chceme dělat ty histologické řezy, vložíme ten kousek tkáně a zalijeme to parafínem. Vlastně jsou na to, dá se říct, speciální nahřívací přístroje, protože ten parafín se nahřívá na teplotu přibližně 62 stupňů a když je to 63, tak už to té tkání nedělá úplně dobře, a když je to 62, tak 61, tak už to tuhne, takže musíme tu teplotu docela dobře udržovat. Ve chvíli, kdy to taky jenom vážně zalejeme takhle tím parafínem. A čím my to tady děláme? My ničím, my to děláme na té lesárně. Chodíme i tohle si připravit. A proč bychom to měli tohle dělat? Protože na to stačí je na obyčejná vodní lázeň, kde je dobrý termostat. Ono se to dávkuje takovou dávkovačem prostě, kde v celém té nádobě vlastně ten rozehřátý parafín my se ho napustíme do toho, kdy pod ten spodek je vyhřívaný. Spodní deska je vyhřívaná, na tom leží tady tato kovová destička. A aby prostě nedošlo k tomu, že ve chvíli, kdy to napustíme, se nám ta destička schladí, tím pádem se ten parafin nerovnoměrně schladí a jsou v něm bublinky a není to dobrý pro ty řezy následně. A proto i taková, dá se říct, blbost jako zalití parafínem je relativně náročná. A usadit správně ten kousek toho, třeba té žížely, kdy jsme se snažili tak, aby stál ta trubička, ten kousek, a bez toho, aby to spadlo, tak nejde bez vyhřívaný pincety. Bez vyhřívaný pincety se to naprosto nedá udělat. Další věc, kterou tady rozhodně nemáme. Teď si zahřejete ve vodní lázni a máte zahřáto. Ale máme tu možnost si to udělat tam,
velmi jednoduše, tak proč zbytečně to komplikovat? Dobře. Když teda se to zalije tím parafínem, tak se část té kazetky odlomí. Přitiskne se na tu nerezovou miskučku a doplní se parafín zase dokola, aby pevně držel ten vzorek na té kazetce. Zalitý, vypadá to asi takto. No, si tady pošlete, jestli někdo chcete vidět vzorka. Máme ji tady dost. Potřelky vracet, prosím. Nevím, jestli máte zalitou na stojáka nebo na ležáka, tohle jsou seřezané vzorky. Jasně, musí to tam být na stojáka, když neřežeš ty pásy, tak záleží, jaký chcete řez. My jsme udělali jak ty, tak ty. Jedny na stojáka, jedny na ležáka. Tady je tam jenom vidět ten kroužek, tak samozřejmě na stojáka to docela problematické připravit. Tady tento jednodušší, položíte, zalejete, nechci. Takto připravené bločky se můžou vkládat přímo do mikrotomu. Tady ten, tady jsme objednali takové, aby ten rozměr perfektně pasoval do držáku toho mikrotomu. Takže se takhle vsadí a můžeme řezat. Jak se řeší na mikrotomu je tam na té televizi, protože mikrotom tady nemáme a dost špatně se to představuje, takže si to můžeme pustit. Video trvá asi minutu a 40 vteřin. Když máme takhle připravené preparáty, tak už je můžeme použít v podstatě na co chceme. Můžeme si je rovnou nafotit na mikroskopu, akorát tam asi nic moc neuvidíme, ale třeba v případě té biosyntézy kvantových teček doufáme, že uvidíme kvantové tečky. Ale to se pozná. Nebo můžeme použít nějaké barvení, například klasické hematoxylin eozin, kdy barvíme vlastně veškeré ty tkáně v tom vzorku. A nebo můžeme použít imunohistochemii, která nám zobrazí určité tkáňové procesy na základě reakce antigenů a protilátek. To je takové docela komplikovanější, trvá ten proces této imunohistochemického barvení celý den, takže se tam, dá se říct, pořád čeká. Vypadá to asi tak, že když máme nějaký řez na podložním sklíčku, tak si ho vložíme do stojánku pro nějaké probarvení. Máme třeba tady ten. Takže v takovémto stojánku můžeme si naskládat celou sadu těch vzorků a do kontejnerku si nalijeme jednotlivé ty chemikálie v řadě, jak jdou po sobě. A dá se říct fakt jednoduše, ponoříme, necháme, čekáme. Tady to čekání se nám opakuje vážně hodněkrát, protože ta řada vypadá asi tak, že se dá poprvé xylol, po druhé xylol, aceton, poprvé propanol, po druhé, po třetí a po čtvrté propanol. Pak pokračuje blokování endogenních peroxidáz, kdy se použije voda a potom 3% peroxid a pak zase voda. Pak použijeme tepelně indukované odhalení epitopu, což vypadá asi tak, že takto připravený kontejnerek vložíme do rýžovaru, do lakového hrnce, zapneme a za 20 minut vyndáme uvařenou kaši, dá se říct. Co se stane, když se takhle připravíme a ten vzorek povaříme? Následují další podobné kroky. Zase předáváme, vyndáváme, vyměňujeme vodičky a tentokrát už dáváme prvně nějaký citrátový kufr, vodu a následuje promývání, trojité promývání v PBS. Pak se použijí primární protilátky, kdy hodinu necháváme působit primární protilátky. Potom máme zase 3x promývání v PBS, potom dáme sekundární protilátky a následuje opět 3x promývání v PBS. Každý z těchto kroků trvá minimálně 5 minut, například působení primárních protilátek je na hodinu. Takže je vidět, že to docela chvilku trvá. No a když už to máme takhle po hodněkrát promité, tak můžeme začít barvy. Barvení, tady nemáme úplně optimální sadu na barvení, ale postupujeme v podstatě podle pomocí komerčních barvících látek. Ale zase ten proces chvilku trvá. Až obarvíme ty imunoaktivovaná místa, tak si obarvíme ještě pozadí, což použijeme většinou methyl green nebo nějaké podobné barvivo.
tím vlastně umožníme ten kontrast mezi těmi dvěmi barvičkami, dá se říct, a je to lépe vidět. Následuje nějaké sušení a potom opět použijeme xylén, aby jsme vzorek opět dehydratovali a můžeme použít montovací médium a uchovat vlastně ten vzorek pod krycím sklíčkem a kdykoliv potom v budoucích několika letech se na ní opět podívat pod mikroskopem. Vzorky, jak asi tak vypadají ty obrázky Jinak pro imunohistochemii je nutný používat speciální podložní sklíčka, které mají modifikovanou vrstvu na normálních bytonech.